taková papírová kniha vůbec vyrobená? No, víte, nejprve musí být nějaká myšlenka. Potom si počítače, na počítače, udělá se dva zbraně, jak se to graficky upraví, vytiskne se to zbraně a nebude si s tou takováhle kniha, ale vlastně ji nevím. Nikdy jsem to neviděl. To se mi zdá jako mnoho podvíků pro Munic. Já dávám přednost spíše jeho tragedii, ale ve všech jeho hrách má opravdu perfektně propracované lidské kresby. Prozradí mi někdo, o čem se to tady bavíte? Bavíme se tady o proslulých hrách, Williama. To je nejznámější anglický dramatik všech dob. Bylo nám potěšení. Naschledanou. Nechala si tady tu svou knihu. Ztratila se tam. Třeba se pro ní ještě vrátit. Nebo se tady můžu zastavit. Nebo. Bílá labuť. Hudní základna. Vyzýváme cestující se psem bez náhubku, aby vystoupili. Jde o bezpečnost ostatních. Děkujeme za pochopení. Ženské domovy, centrální přestupní zastávka. Vyzýváme cestující se psem bez náhubku, aby vystoupili. Jde o bezpečnost ostatních. Děkujeme za pochopení. Odstavná plocha Suchdol. Thank you.
se jde? Nijak zvláštní. Nepsala něco Stefany? Myslím, že se urazila po tom, co si jí napsal. Ach jo, to je to ale těžké. Počát se jenom uráží a pak kapeský člověk dozal, jak se zvládně podívá. Počát tomu nějak nemohu uvěřit. Čemu? Je zvláštní potkat člověka, který stále nosí papírové kůžky. Mně spíš přijde zvláštní, že nejznáš všech pire. A co si myslíš o té scéně, co se hrál šéf? Dobrý pokus o změnu témat. To už se nemusíme probírat. To ale patří k základnímu vzdělání. Víš, jak jsem si připadal? Připadal jsem si jako úplný blbec! Já jsem chuť se hamou úplně propadl! Ale, jsi se před posledního stíděl. To je mi ale novinka, by takový zpěták se přeci nikdy nemusel stídět před ženou. Navíc, co ty je pou nejaký ženský. You have a message, mám Stefanie. Tak si to dovolé s mnou mluví. Vade se, jak kdybych tu problémy vyvolovala jenom já a ty jsi byl svátoře. Nejpocitěji s tím, zejmí nejbližší dobe prysla. Však ono ti prospěje se o sebe zacít starat sám. To je celá Stefanie, dej chvilku napíše, jestli se může stavit na večer. No, nevím. Potom jak se s ní bavil, já bych se třeba urazil. Myslím tě, děláš jako kdyby si ji neznal. Je to horká, ale... Abych pravdu řekl, moc ji nejznal. Věcím, že to ani nejde. Tak se podíváme na nějaké zprávy. Rakousko zavedí další kontroly. Včetně dálnice na jí brněnským průsmykem. Čína přestěhuje 9000 lidí kvůli vesmírnému radioteleskopu. Kdyby byla moje žena, tak si zastřelím, řekl eurokomisař. Nebylo by tam něco zajímavějšího? Na Hollywood. Vrázivé počasí proměnilo niagarské vodopady ve zařadách. No, říkal jsem něco zajímavějšího. Now for sports. Na sportu jsem jel přímo z porodnice, tišný se stačný otec přítli. Ledecká opět bojovala v Italii, skončila 24. Plus rozhodněli Citizens a postoupili do čtvrt finále FA Cupu. Malaga, Real Madrid 1-1, Atalanta, Flip, Fiorentina 2-3. Takže pořád tomu nějak nemohu uvěřit. Papírové knížky. Thank you.
ale rádi se. Já jsem se neptal, ale když si jí to nějak hodil. Noci, jsem to mám. Opravdu. Opravdu, probudil jsem se, pobíval. Chtěl jsem si to líp. A byla tam ta slečna, jsem se jí včera potkal před hodinou. No, hrozně jsem si let, bál jsem se, že jsem si šla po mysli. Takže když jsem nevrátil, to slovo. Je to slovo? Nemá ti vůbec, co se stalo? Fajma. Tak mě nepřeruši. No, chvíli jsem se zpamatoval. Všiml jsem si, že si čtetu svou knihu, kterou. Jsem se na výdobí rozpítí. No a když jsem to udělal, tak tam nebyla. Zmizela. Napadlo tě, že by to třeba mohlo být jenom sen? Proč mi vždycky zkazíš pointu vyprávění? Ale já to zapracuju. Samozřejmě. Už to chci mít z krku. Paní,
Tohle je normální přístup ke svým podřízeným. Ten kýt se cítí, krok jak půl roku do vedení. A navíc mu ještě nevíte. Jak někdo tak by může dělat ředitele celého podniku. Jo, víme si to vstepně. Prasko, mohla bych dneska přijít? Říkala jsem si, že by bylo fajn se vidět. Odepiš, že se mi to dneska nehodí, a že by mu máš to. Mesec sen. Prozatím. Já ti nepoznávám, jindy bych stěží odešel na polední pauze ven. Teď skončíš předčasně. Tak už to. Sestra čas od času zdá docela blezla. No, to už mi někdy. Co jí mám odepsat? Komu? Tvoje sestře. No, tak jí odepiš. Sestřet. To vypadá, že to znamená. To nikdy nebylo jistě, že si s ní znovu potkáš. Ženský hlas se vrátí. Message from Stephanie. Bratričku, nejak si se mi to nepodzává. Tohle vůbec nevypadá jako ty. Co se děje? Proč nejadnou odmítáš? Se bych ty měla uklidit a uvažit. Tak jo. To bude jenom vyzvídat, já jsem ještě. A mám jiná to něco odepsat? Nevím. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Krásný den, Stašu. Můžete mi zabírat tu mojí lavičku? No, ale i vůbec ne. Už jsme na obchodu. Všude jste si o mě zapomněla. Děkuji. A napadlo vás, si zmíčovaní, co chtěl. To nebude nutné. Určitě mám někde ve své paměti. Pochopte, aby vám ji nějak nepoličil. Ale já přeci nejsem žádné kopyto. Já si tu vaši knihu čekám, jestli by to mohlo být opravdu zajímavé. Michael, it is time to return to work. Michael, it is time to... Jak to vypadá, že budu muset? Michael! Michael! Is that your friend work? Should you choose to?
nějaký, nejsou středěny, no? Majdi, co? Ale nic. Tak si jde práce. Moc dobře. Může by to slovo lépe, kdyby se dostatečně soustředil. Můžeš prosím, co jsi říkal? Dělal jsem na něco špatně? Určitě ne. Jsi jenom ztrácený nejpozornější. Že uhodnu, o čem vše myslíš. No. Že je to ta louka? Ne, já to tak nemám. Počkej, jak to? Když jsi tak chvátal do toho parku? No, taková zvláštně. Mám taky pocit, že si chci tu knížku přečíst. Majku, něco z toho je asi nebořák. Pomineme to, že si chceš přečíst knížku. O tom jsme se dneska už bavili a znáš můj názor. Ale je to taková krásná slečna a ty přemyslíš o knižce. Tak krásná slečna. No. Ty mě tady překvapuje. Jeda, tolik za mě říkaný pobudu. Dneska ofrem šéf. To jich je tolik? Ještě víc. Majku, říkal jsem vám, že vás mám rád. Jsou tu ale jisté věci, které nelze jen tak přehlížet. Dalo by se zkousnout, že neustále selháváte, to ne, že? Ale co je moc, to je prostě moc. Já žádné ohledání se pouštět nemusíte a napravovat taky nic nemusíte. Prosím? Říkal jsem, že nic napravovat nemusíte. Kdybyste se vyráčil podíval na ten váš telefon, tak byste zjistil, že jsem se vám snažil xkrát marně dovolat, abych vás pozval na dnešní konferenci, která měla být triumfální. Místo toho, to bylo ale moje osobní fiasko. A vaše, tak. Promiňte prosím, ale co to má znamenat? Máte padáka. Chyba v těch materiálech byla způsobená špatnými hodnocením mobilních přístrojů v centrále. Kdyby vás to náhodou zajímalo. Máte 10 minut na to vyklidit kancelář. Váš názor na téma celé knihy.
No víte, mi se to zdá takové moc vykonstruované. To zdá až moc ráda si zpracované. No ale počkej, Mike, máš, you have a message from Stephanie. Co budu to psát? Myslí, zajímá, že jsem v pořádku? No tak, ať se zastaví. Ach jo, to dá ještě hodně práce, aby se jim naučil být společenský. Thank you.